Burácení motorek se rozeznělo obcí Bolatice. Zjistili jsme, že motorkářů je v Bolaticích a v přilehlých obcích hodně. No a tak ti, co chtěli se vždy šťastně vrátit domů, a nejenom ti, tak přišli na takové slavnostní zahájení motorkářské sezóny a požehnání s panem farářem, aby se vždycky vrátili domů. Všichni fanoušci těchto strojů si zde dali dostaveníčko při zahájení motorkářské sezóny. Na to, že počasí je dosti mizerné, 9 stupňů nebo 10 a je zima, tak si myslím, že účast je krásná. Kdyby to bylo včera, bylo by to určitě ještě lepší. Mezi přítomnými nebyli jen muži, ale i zástupci něžného pohlaví. Mnoho štěstí během cesty popřál shromážděný místní kněz, který vedl také společnou modlitbu. Požehnáno bylo a co popřát do budoucna, ať jezdí rozvážně. Ať bezpečně dosáhnou svého cíle. Ať jsme si na všech cestách vědomí toho, že ty jsi náš konečný cíl, k němuž všechno směřuje. O to tě prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ať to dobře pamatují na to, že kdykoliv vyjíždí na cesty, tak prostě mají zvolenost i za sebe, i za ty, kteří jsou kolem nich. Ne? A Hospodní, ať jim žehna, ať provází, ať ta cesta prostě je vždycky bezpečná a vždycky k dobrému cíli. Počet zúčastněných motorkářů byl velmi vysoký, což svědčí o zvyšující se oblibě těchto dopravních prostředků. Každý, kdo má motor a dvě kola, případně 4, může přijet. Poté se již s větrem v zádech vydali všichni motorkáři na svou cestu. My se srážíme tak všichni dohromady, kdo chce, tak se srazí, takže na nějaké velké srazy nejezdíme, ale loni jsme se sešli na malém prostranství, letos větším a příští rok už to uděláme asi někde na stadioně, na Bolatickém stadioně. Děkuji otci Přemkovi, že se zúčastnil a že dokonce sám přijel na motorce, být jako spolujezdec. Děkuji všem, kteří se zúčastnili té akce, či nejenom otci Přemkovi, ale i všem fanouškům této akce, kteří přijeli a dál. Pro ty, co chtějí, tak bychom chtěli udělat krátkou výšku někam na kafe, nejlépe do motobaru. Z Bolatic Markéta Aníková.